Ahoj děti, jsme na straně 7 a pokračujeme druhým cvičením. Společně si přečteme zadání. Podle vzoru rozděl kolečka na poloviny. Poté sestav příklady a vypočítej je. Do sešitu si zakresli 6 a posléze 16 koleček a pracuj podobně. Tak tohle zadání se skládá z více částí, tak já tadyhle si podtrhnu to do sešitu, abych na to potom nezapomněl. Takže podle vzoru rozděl kolečka na poloviny. Tady mám vzor. Mám to rozdělovat tak, aby ty poloviny byly v řádku. Tak to už tady je hotové, podle toho vzoru se budu řídit dál. Poté sestav příklady. Tak, na to, abych mohl sestavit příklad, musím vědět, kolik tady bylo na začátku koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 koleček jsme dělili, rozděl, děleno, na poloviny. Na poloviny to znamená na dvě stejně velké části. Takže kolik je v každé té části? Stačí, když spočítám jednu, vidím, že jsou stejné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale většina z vás to už věděla, že 20 děleno dvěma rovná se 10. Tak, jedeme dál. Tady máme podle vzoru, takže jedna polovina bude jeden řádek a druhá polovina bude druhý řádek. Tak, a teďka sestavíme ten příklad. No, můžu to počítat takhle pěkně po jednom kolečku. A nebo já umím násobit dvěma, že jo? A vidím, že to jsou dvě stejně velké skupiny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát 2, 14. Přesvědčte se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Takže 14 jsme dělili na dvě části. 14 děleno dvěma rovná se 7. Tak a ještě jedna ukázka do řádku podle vzoru. Já vím, že to někoho svádí to rozdělit takhle, že jo? Ale máme tady napsáno podle vzoru. Tak ten vzor je pořádku, tak to uděláme pořádku. Tak a teď mi nadiktujte příklad. 8 děleno dvěma rovná se 4. Děkuji. Tak, vidím, že to už umíte, takže prosím, přerušte si video, dořešte celé cvičení, potom si ukážeme řešení a ještě nesmíme zapomenout na ten sešit, jo? Tak prosím, dejte se do práce. Fajn, děkuji. Tak, teď to slibované řešení. Trochu zmenšíme, abychom to mohli dát tak, ještě, dobře. Tak teďka to takhle dám vedle, příklady máme stejně a teďka výsledky 10, 7, 4, výborně, to máme taky stejně. 10, 7, 4 a pokračujeme v kontrole, první sloupeček. 4 děleno dvěma rovná se 2. 12 děleno dvěma rovná se 6, 2 děleno dvěma rovná se 1, 18 děleno dvěma rovná se 9, 10 děleno dvěma rovná se 5. Máte? Skvělá práce, gratuluju, že to máte stejně. No a teďka ještě, ať nezapomenu na ten sešit. Tak, ale jestli to mám dělat takhle podle vzoru, tak 6 koleček vedle sebe, no, má to být takhle ve dvou řádcích, tak já to udělám jednoduše. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a teďka podle vzoru rozdělím na poloviny, tak aby ty jitrnice byly takhle v řádku. A vedle toho v sešitě zapíšete příklad, nadiktujte mi ho prosím. 6 děleno dvěma rovná se 3. Výborně. No, takže tohle jsme udělali a tohle už zvládnete, že jo? Výborně. Tak, paní učitelka, pan učitel vám to nebo rodiče zkontrolují. Ale já vás ještě nepustím, trošku si vás prověřím. Spočítejte kolečka a budeme, který příklad tomu patří. Ještě chvíli počkám. Tak, který příklad? Výborně, 20 děleno 2 a ta polovina byla 10. Spočítejte, který příklad? Děkuji. Výsledek? 14 děleno 2 rovná se 7. Pozor, spočítat. Jo, dobrý, někdo si pomáhá násobilkou, aby mu to šlo rychleji. Tak. A dělení je opak, ano. Výborně, 18 děleno 2 rovná se 9. Tak, to jsem si vás trochu prověřil. Dodělali jsme druhé cvičení. Tak z hůru do třetího cvičení.